No nic, jdeme na to. Ghosts and Goblins Resurrections. Brightness, proč tady jsou jeho trenky? Tady jsou obtížnosti. Legenda. Tohle je Ghosts and Goblins. Chcípneš. Ano, ale taky pokud to zvládneš, se budeš topit ve slávě. Původní, to je přímo obtížnost původního Ghosts and Goblins. No tak to, tak to ale víš, co to znamená? Že na dva hity umřeš v té hře. Jeden hit je armor a druhý tě zabije. No a? No tak jdeme na hřbitov, tam začala původní hra. Čum, nechodí. Checkpointy, cool. Jaký jammers. Kamo, i ten pták na tebe útočí. No dobrý, já už jsem jenom v trenkách, ty vole. To šlo hodně rychle. To si děláš prd. Musím zvyknout na ten switch ovladač. Yes, kudla, to je nejlepší zbraň v původní hře. Legendary spawn. To je? Ne, elixíry stály za vodvo v původní hře. Ty, ale ten oheň je docela nice teďko. Oni to actually remakenuli, že to k něčemu je ta zbraň. Wow. Co se... Tupí štív! Okej. Okay. Hej, to je těžký, jak debil. Actually lepší remake, jak Resident Evil 3. To si děláš kozí, kurva. Ty, kámo, ten pták nejde trefit pod tímhle úhlem. A proč tady je, že dostaneš armor, ale nedostaneš ho? Hej, tak to je. Ty. Vole. Na to mrdám, tohle to, to kurva do prdele. Ale nedávej mi tyhle srad... Jebe! Oni se spawnujou přímo do mě. Yes, kudla, kudla, pojď! Yes! Jakmile jednou skočíš, tak už nemůžeš ovládat, kam dopadneš. To je jak Jump King. To je fakt skvělý. To jsem přesně doufal, že ta hra bude jako Jump King. Ne, tohle nechci. Ne, já to vzal, já jsem ko... Kámo. To nejde, ty vole, co ti jebe, ty musíš zůstat na místě a všechny je tam rozmrdat instantně. Já se nedostanu před, já se prostě nedostanu přes první vlajku. Dohrál jsem to 10krát, když mi bylo 5. Jasně! Jsi takový pohádkáři. Ti dopr... Ne, ne, proč jsem to bral, já jsem fakt retardovaný. Já to nikdy nedohraju. Čet, můžu jít na tu obtížnost rytíř? Prosím. Já jsem si nekoupil remake hry, abych to hrál na tu samou obtížnost, jako to bylo před 35 lety! Tam vydržíš 3 rány. Počkej, ono ti to přidá jenom jednu ránu, když snížíš obtížnost. Kladivo, Pac-Man! Ježišmarja, to je zbraň v hovnu. Ty píčo, to je jak OP! už tomu přicházím na kloub. Pojď, pojď. Pojď, legendary progress. Fuck you, ptáci. Kámo, jak mě jako trefil. Okej, okay, okej, okay, okej, okay, žiju, pojď, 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 pojď. Na této obrazovce, co ti je? Podívej se, kolik je toho na obrazovce! Na mě letí voko, pak na mě letí vrána a jde ke mně gigantický 3-metrovej dog zombie. Hahaha! Mám kudlu, teď jste pěkně v prdeli, ptáci. Come on, aimbot! Já se nemůžu hnout, on má tak pomalý animace, že on než to dohází. Ty musíš čekat půl hodiny, než se můžeš hnout po hodu. Hej, on se spawne přímo ve mně, chápeš to? On vlezl do mě. Pojď, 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 pojď. God gamer. Jak? Co mám dělat? Nice. Ty vole! Do píči! Kamo, ty náhrobky jsou srmr... Kamo, tak ty hře jebe. Čet, za chvíli bude první checkpoint. To s... Kamo, jebe? Co? Ok, tak ty hře na férovku zajebává. Kámo, s takým kouzlem jsem za chvíli do prdele. K čemu je mi to kouzlo, když se spawne pode mnou? Já jsem... To se tak dlouho nabíjí, to je absolutně worthless! Já bych mohl vyběhnout nahoru. Ty vole, teď nechápu, jak je možný, že mě to netrefilo, ale jsem za to docela rád. Já jsem píča! Okej, okay, kámo, tohle nejde, tohle nejde. Nice. Já ho neviděl do prdele, kurva, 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 kurva!
Ty vole, čum, jak daleko to jede! To jsou nekonečný spawny! Hej kámo, tahle hra! Ta hra vyžaduje, aby si měl reflexy jaguára v divočině. Kurva! Já se tam vždycky zaseknu. Čumte na tenhle ten speedrun strat, jo? Ty pičo, já jsem tak dobrý. Legendary treasure? Jak ho mám? Treasure this moment. Yes! Kdo je zpátky, ty pičo? Kdo je zpátky? Já na to nemám! Ono vybavá. Hej, to ti jebe s těma spawnama. To je ten nejtěžší hra, jakou jsem kdy hrál. Na rytíře to bude určitě super jednoduchý a projdu to všechno na first try. A oni ti zůstanou ještě nohy. Hej, jdi do prdele, já už mám zase trenky. A ještě dostanu elixír, vymrdej mě už fakt, ty vole. Tady se mi, teď mi to obnoví celý brnění, sledujte. Ten skurvený pták. Jo, on je už tady, teďko koukám ten. Ono to dalo už semhle tu vlajku. Teď rozmrdám toho bose do sraček. Hej, ale tak... Nice, zabij se. Ale ne já. Kamu, já byl pixel od vlajky a oni tam jsou zombíci na zemi. Yes, mám ho. Legendary progress. Pojď mi. Co to kurva? Ne! To je boss toho prvního levelu. To je ten gargoyle, co mi ukradl oblečení. On jel někam do hajzu. Tak s ním bude fight? No jistě. On dělá takový swipey na tebe. Čum, jak jde, ty vole? S těma stehnama od sebe. Takový chatwalk. Fuck! Dej mi tu kudu. Já vím, že ji máš. Já tady budu do té doby, dokud mi nepadne. Oh, on ji fakt měl! Co mám jako udělat? Ty rudá kurvo! Bolševický noku! Oni se znova spawnou, když utíkám před tímhle cápkem, protože je na 10 000 úderů! Tahle hra je horší než... Já nevím, co mám udělat. A jako jak? Já tomu nerozumím! To je taková kur... Jak ho mám jako trefit? Hej, to ti jebe! Kamo, to nejde, to si děláš prdel, ne? Mám ho! Let's go! Legendary truhla? Počkej, co?